Jak jste viděl utkání, které jste vyhráli 3-2? Tak já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání. Myslím si, že jsme si splnili to, co jsme si řekli, protože jsme se připravovali na Kupaninu, viděli jsme ji v Blšanech. Věděli jsme o 2-3 hráčích, kteří jsou určitě klíčoví, jako je Salim, jako je Šimon. Myslím si, že první poločas z naší strany byl trošičku lepší, protože jsme dokázali udržet víc balón. Na druhou stranu si zase myslím, že jsme uskákali kluky při standardních situacích a myslím si, že rozhodujícím určitě faktorem byl gól na 3-2, který jsme předvedli asi po naší nejhezčí akci. Nebo na 3-1, pardon. No.